Zdar se lidi, řekl bych, že vítám vás u dalšího videa a tohle video je unboxing na klávesnici Connect IT Premium. Je to LED podsvícená klávesnice s modrým podsvícením a... co jsem chtěl říct? No, to je jedno. Takže vrhneme se na to. O, tady otevřím. Nebo tady se to otvírá. Lap. Jo, teď tento jenom celá takto. Jo, ještě se musí asi otevřít tohle. Tak. Ještě na druhé straně. To jednou rukou, to není zrovna nejlehčí. O, tady už je samotná klávesnice. Takže já vezmu tu klávesnici, tak si ji otočím. Tohle dám stranou. Tak, tady je celé krásy. Tak. To je luxusní. Sofgame. Zrovna. Dělám kvrt. Takže takhle nějak vypadá. Akorát já to ještě mi balím z toho. Takhle. Sorry, že nic nevidíte, ale to držím jednou rukou ten mobil. Takže pryč, tak. Ah, fuck. Lepší ma nenávidím takový ty skrvený drátky, co na tom jsou. Taky svinky ty vole. Není možné to sundat. Moje stará klávesnice úplně se dřený věc, že? To budou pažby, ty vole. Tady stáhnu z toho tuhle tu blbůstku. Ještě tady je. To vezmu tady ze zhora. Hop. Tady mám vlastně papír, na kterém jsou vybraný klávesnice. Mám tu první hned. Za 439. Tak tohle gaming, ty, ale to je drahé jak svině. No, ještě tady. Třeba jsem dát ten. Ochranu folie. Tak. Hezky. Leskla, to je nová, to jo. Epic. A ještě zase jednou rozmotáme. Tak. Já našel tu klávesnici, zapojím jenom tady, abych ukázal, jak svítí. O, vidíte? Svítí. Ale zasnu světlo. O, svítí. Luxus. To se vlastně dá vypnout. Je vypnout epic prostě husté, takže takhle bude ve dne, takhle v nocí, to bude pařby, to budou pařby, tyhle, to budou pařby, já to se hrozně těším, tyhle, budu pařit od rána do večera, od rána do večera, takže epická klávesa, Fajne. To jsem chtěl vždycky udělat. Skurvená klávesnice. Nenáviděl jsem jí. Aha. To se bude hrát. Ještě nemá to nějaký to podstavení tady. Má to podstavení. Tak. Se zvednu, protože na to jsem řekl. Nařízení bylo nainstalováno. Oh, sorry. Takhle. To bude potom. Sexy. Tady ty klávesy nahoře, tak ty jsou jako u notebooku, že jsou taky jako malinký od ně, takže hajde. Ty jsou hrozně nízký jakoby. Počká. Jo, tady to je vidět, že tam je dole podsvícený. Takže jo. Self game? No, takže to skončí. Takže jo. Já se s váma loučím, díky, že jste se podívali na tohle video. Vlastně klávesnice, kde jsem ji koupil, tak to budete mít na tom, nebo v popisku vlastně. A mějte se hezky, dejte like, odběr, popřípadě nějaký komentář, nebo se koupíte na má další videa a čus. Ne, ne, tak to.